Drazí diváci, lovci a příznivci virtuálního lovu a obzvlášť hry Way of the Hunter, tak já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího kratičkýho videa. Tentokrát opravdu kratičkýho, protože ani nebylo úplně původně v plánu, že bych se do nějakého natáčení dneska pustil. Nicméně, co se nestalo, konečně jsme se dozvěděli něco nového o tom, co se nám chystá v následujících týdnech do hry. Samozřejmě nemluvím o ničem jiným, než o tom, o čem se spekulovalo už strašně dlouho, a to je další lovecká mapa, která nám přijde do hry formou placeného DLC. Já to tipuju v řádu několika týdnů, protože stejně jako to bylo u mapy Aurora Shores, tak po jejím oznámení se mapa dostala do hry velice krátce. Takže o co půjde? No, spekulovalo se o tom a skutečně je to Afrika. Za sebe můžu říct, že to není nic úplně pro mě, protože Afrika a africká příroda a africký zvířata mi absolutně nic neříkají, není to jako ten správný šálek čaje pro mě, ale určitě si to koupím, abych výváře podpořil a určitě z toho uděláme nějaký videa a určitě si tam zalovíme. Jen si neumím úplně představit, že bych tam strávil tolik času jako třeba v údolí Nespírs nebo na Aljašce, potažmu v Transylvánii, kterými jsou přece jenom přírodou a zvířatama o dost bližší. Každopádně při tomhletom oznámení vývojáři vydali i jako takový pěkný kratičký video, který velice, velice rychle shrne, co tam všechno budeme moct vidět a najít a jaký zvířata tam budeme moct lovit. Což je zajímavý mimochodem podotknout, že všechny ty zvířata, které tam budou, tak budou úplně nový, úplně unikátní. Vůbec by se nemělo jednat o zvířata, které jsme doteď mohli spatřit na mapách, které ve hře už máme. Přesný seznam vám neřeknu, ale můžete se teďka podívat na video a zhodnotit, jaká zajímavá zvířátka tam na nás asi zhruba můžou čekat. Tak já to nebudu zbytečně zdržovat a video si hezky pustíme a pak si k tomu ještě něco málo řekneme. Takže jak jste to sami viděli, vypadá to úžasně. Unreal 4. generace stále umí vykouzlit neuvěřitelně působivou krajinu. Co se týče grafické stránky, tam rozhodně není co zpochybňovat, to bude vypadat naprosto skvěle. Pro mě je akorát problém v tom, že ta příroda mě absolutně nic neříká. Není to zkrátka šálek čaje pro mě a není to úplně top, co bych asi vyhledával, nebo co bych chtěl hrát, ale určitě to bude zajímavý, to jako nechci nějak spochybňovat a svý věrný lovce si to určitě taky najde. To rozhodně taky nebudu spochybňovat. Je tam spousta zvířat, mohli jsme tam vidět nějaký pakoně, nějaký antilopy, nějaký lvy, dokonce hyeny a další množství jiných zvířat, o kterých si určitě povíme něco později, až se dozvíme o té mapě víc informací. Co tam konkrétně bude za nějaký ty zajímavý druhy. Co trošku zamrzí, nejsou tam teda sloni a takový, ale naprosto chápu, že tyhle ty ohrožený druhy zvířat samozřejmě lovit nelze, takže tam nebudou, protože kdyby tam byli a nemohli byste je lovit, působilo by to divně. Ale tak nějak jako by člověk čekal, že by tam nějaký ti sloni aspoň mohli být.
Někde na pozadí třeba. No a krajina vypadá taky pěkně, tam to bude prostě od nějakých různých travnatých pastvin přes savanu až po smrtící poušť, potažmo nějaký hory se tam dokonce zmiňujou. Co ta mapa přinese, je samozřejmě nový příběh, který jsem teda pochopil, se má motat kolem nějakýho lovce, který se přidá do skupiny nějakýho tamnějšího průvodce divočinou a který vlastně se bude točit teda kolem nějakého dobrodružství v té africké přírodě. Takže to by určitě mohlo být zajímavý a dá se očekávat, že stejně jako to bylo u mapy Aurora Shores, tak přijdou do hry s touhle mapou i nový typy zbraní, respektive nový typ zbraně, který jste tam v tom videu ostatně mohli vidět, a to je luk. Máme samozřejmě ve hře už kuši, takže teďka přijde luk a stejně jako u té Aurora Shorts očekávám, že zase bude nějaký základní luk, který dostanou všichni, ať si to DLCčko koupíte nebo ne. A v rámci nějakého příběhu, který tam budete moct na té mapě odehrát, tak budete moct třeba získat ještě nějaký speciální další luk. Jo, nevím, jestli těch luků bude víc nebo ne, to zatím nikdo nespecifikoval, ale bylo by zajímavý, kdyby těch zbraní bylo víc než dvě, tak jako to bylo u těch kuší ty dvě, jako bylo by dobrý, kdyby už přidali taky nějaký nový kousky do té hry, jo, ať tam člověk má větší výběr. No a co se týče mapy jako takovej, tak jsem vyčet teda, že by měla být snad o rozloze 100 km čtverečních, což je taková asi velikost, si myslím, jako má Aurora Shores, možná o něco větší, je rozhodně teda menší než Transylvánie nebo Údolí Nespírs. A zajímavý taky bylo v jednom rozhovoru, který jsem četl, že se tam zmiňují nějaký nové herní mechaniky, které zatím nebyly oznámeny a které budou teprve představeny v následujících dnech nebo týdnech. Takže nevím, o co by mohlo jít. Mě napadá teda, že by mohl být nějaký management s municí, že bychom si mohli kupovat nějaký jiný náboje do pušek a takový, takže uvidíme, co to bude. Takže každopádně tyhle ty věci by měly být představeny ještě později. No a za mě asi dobrý, no, já se na tu mapu svým způsobem těším, i když teda, jak jsem říkal, nemůžu si představit, že bych tam strávil tolik času jako tadyhle třeba v Údolí Nespírs, ale samozřejmě koupit si budu muset, abych podpořil vývojáře a zároveň, když už ji budu mít koupenou, tak ji samozřejmě budu hrát, jo. Ale mám trošku obavy, ta africká příroda mě prostě ničím neoslovuje a vzhledem k tomu, jak jsem na to koukal v tom videu, tak mám obavu, že to bude strašná pustina. To bude strašná placka a strašná pustina, kde prostě nebudou žádný lesy, žádný stromy, prostě pár stromů někde takhle jako jsem tam asi, jo, ale mám trošku obavy, že to nebude prostě nic pro mě, jo. Nevím, no, jestli to budu schopný prochodit komplet teda těch 100 km čtverečních, tak jak jsem to doteď dělal na těch předchozích mapách, nebo ne, no. Hele, uvidíme, no. Třeba se mně to bude líbit a budu z toho nadšenej. Já teda jako zase si samozřejmě rejpnu. Byl bych radši, kdyby místo Afriky přidali nějakou druhou evropskou mapu, když už máme dvě americké, tak by mohli přidat nějakou druhou evropskou. Něco, co nám je bližšího, třeba nějaký Německo, nebo nepředpokládám, že by přidali Česko nebo Slovensko, ale mohli by přidat třeba nějakou německou rezervaci, bylo by to zajímavý. A nebo třeba nějakou tu Sibir, zimní mapu. Já jako teda musím ocenit to, že oni se snažejí do hry přidávat mapy, které budou různorodý, jo? Že se nesnažejí prostě dělat nějaký mapy, které si jsou vzájemně podobné. Dobře, Údolí Nespírs a Aurora Shores jsou si do jisté míry trošku podobný, ta příroda je taková trošku podobná, i když ta Aljaška je přece jenom jinačí než ta Severní Amerika. Ale je dobrý, že se snaží teda přidat do hry něco úplně novýho. A tahle mapa fakt bude úplně něco jiného, co jsme doteď ještě neviděli. Ať už co se týče přírody, ať už co se týče toho terénu a co se týče samotných zvířat, který tam prostě budou žít. To budou všechno úplně nový druhy. Já jsem sám zvědavý na ten soupis toho, co za ty zvířecí druhy tam bude.
Já vůbec netuším, co tam ještě může žít za zvířata, mě napadá nějaký to prase bradavičnatý, dokonce tam někde bylo na obrázku. Takže jako to bude určitě zajímavý potom jako vidět nějaký nový druhy. A jako jo, těším se na to, ale doufám fakt z celého srdce, že další mapa, která by do hry se mohla dostat jako placený obsah, tak bude nějaká zimní Sibiř nebo něco prostě v zimě. To bych si tak strašně přál, hele, mě ta zima prostě v té hře hrozně chybí. Nevím proč, ale má to prostě to svoje kouzlo. Tohle bude prostě vyprahlá pustina, vyprahlá poušť, jo. Nevím, no, jako jo, jako jsem rád za další mapu, ale není to, říkám, úplně to pravý, co já bych vyhledával, takže mám z toho trošku obavy, jestli mě to bude bavit hrát, ale jako samozřejmě tím vás nechci od toho odrazovat, jo, pokud máte tuhle tu hru rádi a už vás omrzely ty tři mapy, které tady zatím máme, tak samozřejmě každá další mapa je vítaný zpestření a určitě si to svoje fanoušky najde, jo, a jak říkám, třeba i mě to nějak způsobem osloví, jo. To já neříkám. Určitě se tam jako strávím nějaký čas o tom. Já jsem zvědavý, jaký budou třeba ty lovecký chaty, protože v Africe to budou spíš nějaký chýše nebo něco, tyjo, tak to jsem zvědavý, tyjo, jak tohle to budou mít udělaný. Jo, takže to jenom takhle k tomu rychlému oznámení. Já jsem přemýšlel, jestli vůbec tohle video mám točit nebo ne. Pak jsem si říkal, no dobře, řeknu vám k tomu nějaký svůj názor tady pěkně z pohodlí mojí lovecké chaty od plápolajícího krbu, tak jak to mám nejradši. Takže je to takový čistě kecací videjko, kratičký, já doufám, že se vám to líbilo. No, co ještě bych vám mohl říct k tomu DLCčku, tak je jedna věc, a to je cena. Ta cena už je známá a to je stejně jako u mapy Aurora Shores částka 9,99 euro, takže necelých 10 euro. Já si myslím, že to bude fajn, jo, za mapu, která vám přinese zase úplně nový prostředí, úplně nový zvířata, úplně nový příběh za úplně novou herní postavu. Myslím si, že 9,99 euro je pěkná cena, jo, to si myslím, že jako tím nic neskazíte. A myslím si, že vývojáři nastavili tu cenovou hladinu pro tyhle ty placené přídavky docela rozumně. Jo, a samozřejmě, když nebudete chtít utrácet těch 9,99 euro hnedka na začátku, tak si počkáte nějakou dobu a ono se to DLCčko dřív nebo později objeví v nějaké slevě. Jinak já samozřejmě, abyste si nemysleli, že jsem to dneska jenom takhle odbil, tak až budu mít nahráno na té mapě nějaký dostatečný množství času, abych ji mohl nějak rozumně zhodnotit, tak samozřejmě o ní zase nějaký speciální video natočím. Stejně jako jsem to udělal u mapy Aurora Shores, tam mě to taky trvalo x desítek hodin, než jsem se odhodlal dokopat k tomu, abych nějaký video o té mapě natočil, jestli se vyplatí nebo ne. Samozřejmě já si myslím, že tato mapa se vyplatí, pokud budete mít rádi lov na otevřených prostranstvích, vzhledem k tomu, že to právě vypadá, že to bude docela taková plochá mapa, bez stromů, bez lesů, tak si myslím, že by tam mohl být docela velký potenciál k poměrně pohodlnému lovu na dálku, což by někteří z vás mohli třeba ocenit, pokud máte třeba problém s lovem v těch lesích, ať už v Transylvánii nebo v údolí Nespírs. A nejenom v lesích, oni jsou tam samozřejmě různý ty kopečky a tak podobně. Tady to vypadá, že to bude spíš místa má asi taky kopcovitý. Jo, oni říkali, že ta mapa se hodně inspirovala ne nějakým konkrétním místem v Africe, ale že ta mapa je vlastně poskládaná z různých částí Afriky. Jo, můžete tam najít prostě části z jižní Afriky, části ze severní Afriky. Je to poskládaný prostě nahuštěný do menší mapy, aby to bylo trošku různorodý a nebyla ta mapa prostě jednotvárná, tak tam budou nacpaný prostě různý tyhle ty oblasti, aby to bylo takový zajímavější. Jo, myslím si, že tam dokonce v jednom tom záběru byla na pozadí vidět i hora Kilimanjaro, takže to bude celkem docela jako pěkný, nevím, jestli budeme moct i vylízti nahoru, to asi ne, ale bylo by zajímavý si vyšplhat nahoru, pokud se nepletuje tam i nějaký sníh, že jo, na té hoře. Takže to jenom, abyste věděli, že tohle to je jenom čistě takový video narychlo splácnutý, abych se k tomu nějak vyjádřil, protože už hodně dlouhou dobu nás vývojáři napínali, dlouhou dobu se nic nedělo
A to, že se chystá nějaká Afrika, o tom se pouze spekulovalo několik měsíců po tom, co vyšel nějaký nespecifikovaný obrázek z údajného projektu, na kterém na Inrox Games pracují. A jak vidíte, tak se to nakonec potvrdilo, byla to skutečně Afrika. Takže pokud pak budete chtět vědět o té mapě víc, tak si počkejte, až natočím nějaký to zajímavější, propracovanější video, který snad bude, nevím, no, po nějakých několika desítkách hodin, co odehraju na té mapě. Tak jo, takže snad je to všechno, co jsem vám jen tak chtěl jako říct, ty moje první dojmy tady. Pokud se vám to líbilo, dejte like, případně zanechte komentář pod videem, co vy si o tom třeba myslíte, nebo jak se na tu mapu těšíte. Já samozřejmě se taky těším, nebudu říkat zase, že ne, ale doufám teda, že se konečně po téhle mapě dočkáme něčeho, co mě bude o něco trošku bližšího. No a na závěr vás ještě zvu samozřejmě do Liščí nory, na náš Discordový server, takový fakt jednoduchý. Odkaz najdete dole tady pod tím videem. Tak jo, já vám děkuji za pozornost. Užijte si zbytek dnešního dne a já se zase s váma loučím a doufám, že se v brzké době uvidíme zase u nějakého dalšího videa, který si pro vás přichystám. Mějte se hezky a lovu zdar!